Takže dámy a pánové, 22. hodina, 34. minuta je tu a tím pádem nám zbývá necelá minutka do startu dnešního finále. Finále týrovské velké ceny, která nám přinesla, myslím si, skvělou sportovní podívanou. Samozřejmě trošku zápletku s tím deštěm, ale na to jsou jistě zvyklí a to se samozřejmě může stát. Zahajovací dvojice, Konkama, Ondřej Pospíšil. Patří mezi dvě dvojice, které si nesou ze základní části handicap jedné chyby. Zbytek startovní listiny, 8 dalších, dokončil základní parkour bez chyby a jdou tak bez trestných bodů do finálového parkouru. Pořadí jezdců Ondřej Pospíšil, Tereza Svobodová, Veronika Hušková, Jaroslav Jindra, Daniel Pospěch, Přemysl Adam, Jiří Skřivan, Martin Čoupal, Martin Brát a Natálie Určová. To je pořadí finálové desítky, jak budou startovat a teď se rozhodne o tom, kdo že bude tím dalším vítězem pohárové velké ceny. Tady na Ptírově tím posledním byl v roce 2021 Matěj Kotelník a Česánové. Předtím v roce 2019 to byl Jan Štětina a Verdy S. A rok předtím ještě Ondřej Pospíšil a Einfach. Takže Ondřej Pospíšil by jistě rád zopakoval ten pocit, jaké to je stát před půlnocí na pohárových stupních vítězů. Dámy a pánové, Konkaba a Ondřej Pospíšil otevírají finálovou část letošní Ptírovské velké ceny. Jdeme do finiše, jdeme do závěrečných bojů, uvidíme, jak se dopadne. Každopádně pouze dvě dvojice s chybou, 8 bezchybných do finálové části. Pojďme se podívat na parkour, který je připraven, samozřejmě jeho autorem Klaus Hohle, jednička Kolmísko. U tribuny dvojice jdou na dvojku, tam zakroužil Ondřej Pospíšil a Konkaba, to znamená, že už má na kontě 4 trestné body, to je ten poměrně mohutný oxer, slogan Vetoflex. Točíme na pravou ruku na stěnu a tam další oxer a tam přichází druhá finálová chyba dvojice Konkaba a Ondřej Pospíšil. Čtyřka, Kolmísko v té žluto-černé kombinaci, poté změna směru na levou ruku, další Kolmísko, Elet a další chyba. A vypadá to, že Ondřej Pospíšil pokračovat nebude. Ondřej Pospíšil vzdal další pokračování. Druhá a poslední dvojice, která si přiváží chybu po základní části, Britannia a Tereza Svobodová, reprezentuje Horse Rhythm Team. Handicap jedné chyby může být samozřejmě fatální, ale také to nemusí znamenat vůbec nic. Kolikrát jsme to viděli v pohárové historii, že dvojice s chybou po základní části bojovali o stupně vítězů. A bojovali úspěšně. Startuje Britannia a Tereza Svobodová. Zkušenosti na to, aby si poradila s touto situací, každopádně má. Úvod velmi dobrý, 1-2 bez zaváhání, obrat na pravou ruku, další oxer na stěně, přímo u letkové stěny, což samozřejmě v této tmě může být další faktor, další bubák, jak říkají jezdci pro koně, který ovlivní jejich výkon. Podjela osmičku, velmi dobře pokračuje dál přes Kolmísko s číslem 5, oxer s číslem 6 do kombinace s číslem 7 a následně potom poslední Kolmísko s číslem 8. Skvělé finálové vystoupení dvojice Britannia a Tereza Svobodová. Jaký je čas? To je velmi důležité. 42,51 setin sekundy. No a jdeme mezi dvojice bezchybné v základní části. První z nich El Corrado GS a Veronika Hušková, reprezentující stáj Bořeň Svinčice. Zžívá se s pohárovými velkými cenami a zžívá se velmi dobře. Bezchybné základní kolo, teď tedy je potřeba zopakovat i v finále, protože přeci jenom Tereza Svobodová zapsala bezchybné finále, ale měla na svém kontě jednu chybu ze základního parkouru. Startuje El Corrado GS a Veronika Hušková. Pokud zapíše nulu, pošle jasný vzkaz svým soupeřům, vele zkušeným soupeřům. Kdo chce bojovat o stupně vítězů, nesmí chybovat ani ve finále. To se ovšem nestane, přichází chyba, to znamená, že
Bodové příděly jsou vyrovnány mezi Terezou Svobodovou a Veronikou Huškovou. Půjde tedy o finálový čas. Ten má Tereza Svobodová 42.51. A byla rychlejší dle projevu, než je aktuálně El Corrado GS a Veronika Hušková. 32. třetí sekunda, ale přichází druhá chyba, takže 8 finálových, dokonce třetí. No a Tereza Svobodová postoupí minimálně o jeden stupínek výš. Poslední překážka. 12 finálových trestných bodů, čas 55.21. To je výsledek dvojice El Corrado a Veronika Hušková. Znamená, že se řadí za Terezu Svobodovou z Británie. Postupujeme dál. Cornes Ninja a Jaroslav Jindra. Vele zkušená, vele známá dvojice v rámci českého hokejového poháru. V této desítce tři jezdci, kteří pamatují všech 22 let parkourové extraligy. Patří mezi ně Jaroslav Jindra, Jiří Skřivan a Martin Šoupal. Teď tedy Cornes Ninja a Jaroslav Jindra. O žádném úprku to s největší pravděpodobností nebude. Zkrácený obrat, a ani to ne, poměrně dlouhý obrat na trojku. Přeci jenom Jaroslav Jindra ví, že bezchybná jízda mu přinese poměrně příjemné body, možná klidně umístění nastupních vítězů. On jistotu finále má, takže se úplně hnát nikam nemusí. Jsme za šestkou, točíme na pravou ruku do kombinace 7A a B, kolný skok a oxer. Na jeden svalový skok, no a potom poslední osmička nad bazénkem. Bezchybné i finále a čas 53.65. Jaroslav Jindra posílá vzkaz na pracoviště. Chcete-li na stupně vítězů, chcete-li na stupně k nejvyšší, nesmíte bodovat ani ve finále. A čas je 53.65. La Elegance a Daniel Pospěch. Zmiňoval to před soutěží, že tato knisna nemá příliš mnoho zkušeností. Daniel Pospěch to ale skvěle odjezdil a tím pádem zapsal nulu a jde do toho finále. Jde finále velké ceny v té době za umělého osvětlení. Zatím tedy bere vše čas 53.65 pro bezchybné dvojice při bezchybném finále. To je vždy potřeba podotknout. 53.65. I v případě této dvojice žádný úprk dopředu to není. Trasa hodně podobná té, kterou volil Jaroslav Jindra. Ale přichází chyba a to znamená, že Daniel Pospěch se vyautoval z boje o celkové prvenství. To už je teď fuč. Teď oklepání šestky poměrně významné, ale vše zůstalo v hádku, takže stále jedna jediná chyba. Druhá přichází v kombinaci. Osm finálových trestních bodů, čas 51,80. 8 bodů celkově, to v tuto chvíli znamená, že se Daniel Pospěch řadí na třetí místo průběžného pořadí. A je tu Kachas a Přemysl Adam. Přemysl Adam by strašně rád už dneska z Pírova odjížděl, co by jistý účastník finálové soutěže Super Grand Prix. K tomu je potřeba zvítězit. Jedna jediná cesta, která se dá odehrát dnes tady na Pírově. Zvítězit v dnešní velké ceně. Kachas a Přemysl Adam. Zatím dolů zapsala pouze jedna jediná dvojice. Myšlelo tím samozřejmě v základním parkouru i ve finále. A podívejte se, Přemysl Adam chce, opravdu dává najevo každým celovým skokem, chce zatlačit na své soupeře, zatlačit na zbytek startovní listiny a pokusí se zvítězit a tím pádem proniknout do finále už dnes tady na Ptírově. Šestka, sedmička, osmička stále stojí v cestě. Šestka dobrá, teď kombinace 7A a B.
Zatím je to skvělé, čas bude lepší každopádně. Přemysl Adama Kacházo jdou do čela průběžného pořadí, finálový čas 46,68 sekundy. Přemysl Adam se hodně hecnul a dal najevo, chci do finále, chci do Super Grand Prix a chci už dnes, tady na Ptírově. Holand TN a Jiří Skřivan, to je dvojice, která by mu to mohla samozřejmě překazit, protože Jiří Skřivan v žebříčku aktuálně na děleném čtvrtém místě. Aby šel on do čela průběžného pořadí dnes tady v Ptírovské aréně, nesmí chybovat, maximální čas 46,67. Tak uvidíme, jde do tuhého, jde o to, kdo bude dalším vítězem velké ceny tady na Ptírově. A podívejte se, také hodně zkrátka, hodně razantně obrat po dvojce na trojku. Ne, Jiří Skřivan nechce nechat svou kůži lacino. 46,68, čas Přemysla Adama a troufnu si odhadovat, že Jiří Skřivan, pokud neudělá chybu, tak bude rychlejší. Ano, tak to vypadá, když, já to nemůžu říci, když závodí Jiří Skřivan, tak. Ale přichází chyba v kombinaci. Bohužel chyba v kombinaci, protože finálový čas je lepší. 45-19, bylo to blízko, po třetí letos. Strašně blízko vítězství pro Jiřího Skřivana, ale zase to nevyjde. Aktuálně na místě čtvrtém. A další body z toho budou a upevnění pozice v té elitní pětce každopádně také. Čike K, Van Gatten HJC a Martin Šoupal, osmá finálová dvojice. Dvojice, která má v finále zajištěno po vítězství Hradišku Usacké. Teď jsou veře samozřejmě body, samozřejmě prize money. Celková dotace dnešní velké ceny 200 000 korun. Velká cena Hofmann Žižák Ptírov 2023. Martin Čoupala, Čike K, Van Gatten HJC. Samozřejmě, jak jsme říkali, finále má jisté, ale teď a dostal se dál, dostal se výrazně dál, než Přemysl Adam a Kachas, který zapsal čas 46,68. Takže Martin Čoupal ho pravděpodobně neohrozí, i když na druhou stranu, podívejte se, jak to říkal kdysi jeden z jezdců, vlétl do kolbiště na plný plyn a postupně přidává. To teď naplňuje Martin Šoupal a Čike K. Van Gatten HJC. Jaký je mezičas? 39. a 40. sekunda. Ne, to nebude stačit. V žádném případě. Skvělá forma této dvojice trvá dál, ale čas je 49.22 a to znamená, že se řadí na místo druhé. Jisté stupně vítězů má tuto chvíli Přemysl Adama Kachas. Je strašně blízko vítězství. Může ho o něj připravit už pouze Martin Brát anebo Natálie Ulčová. Strašně blízko jízdenka do Super Grand Prix. Ale je tu navrátilec na pohárovou scénu. Po 12 letech šel před týdnem velkou cenu Opavy. Velmi dobře. Ale teď jde do boje ve finále velké ceny na Ptírově. Derby a Martin Brát. Tak jak udrží nervy na úzdě, jak se popere s tímto parkourem. Klaus Hohle tady vedle mě sleduje dění v aréně. Velmi pozorně. A Martin Brát, jakoby nic, jakoby jezdil velké ceny 20 let v kuse. To. Lehké poklepání, pokud zvládne kombinaci, tak to bude velmi, velmi dobré a čas je excelentní. No a teď se uvidí, co se stane, kdo tam bude tím vítězem. Přepište dějiny, přepište pohárové dějiny, Martin Brát a derby, bez chyby v cíli, čas 45-21, Martin Brát vede a bude maximálně druhý.
Po 12 letech se vrátil do kolotoče se jménem Český skokový pohár, rozehřál se, rozcvičil se v Opavě, aby to dokonal na Ptírově. No tak to je opravdu famózní podívaná tady na Ptírově, kde ustává déšť, a to je dobrá zpráva. Demont Natálie Ulčová, poslední startující dvojice, pokud dokončí bez chyby, v maximálním čase 45-28 zvítězí, pokud ne, vítězí Martin Brát. Opravdu to je neuvěřitelná podívaná a kdybych si měl vsadit před dnešní soutěží, kdo zvítězí, v žádném případě bych nevsadil Martina Bráta, tedy při tom složení jezdu, které jsem viděl ve startovní listině. To byla skvělá přehlídka kvalitních jezdců a koní. Zmiňovala to i Janka Francová. A teď tedy kdo? Demont a Natálie Ulčová, anebo Derby a Martin Brát. Ten měl čas 45-29. To bude o chloupečky, přichází chyba, dámy a pánové. Tak to je opravdu nevídaná podívaná a dnešním vítězem. Je to neskutečné, to nevídaná podívaná, čas by také nestačil, ten by byl horší o 0,05 sekundy, i kdyby nechybovala dvojice Demont a Natálie Ulčová, ale jisté je, dámy a pánové, že vítězí Derby a Martin Brát. Dámy a pánové, je nás tu aktuálně skoro 3000 a myslím si, že by asi nikdo z nás nevsadil na to, možná manželka, ano, že dnes tady zvítězí Martin Brát. Martine, každopádně palec nahoru, velký obdiv a velká poklona. To bylo vystoupení par excellence. Dámy a pánové, je dobojováno za malou chvíli samozřejmě dekorování celé finálové desítky. Já doufám, že vydržíte, protože déšť ustává, nebo téměř ustal. Pojďme si společně užít ten závěr, úplný závěr letošní pohárové velké ceny tady na Ptírově, protože podívaná excelentní, myslím si, celá show, která to provázela, byla parádní a tak ta tečka nemůže být vůbec o ničem jiném a musí být úplně stejně excelentní. Díky vám za to. Český skokový pohár v roce 2023 prožívá svůj 22. ročník, který se stejně jako v minulých letech koná pod záštitou ministra zemědělství a jehož hlavními partnery jsou Prague Playoffs, Czech Equestrian Team a Česká jezdecká federace. Titulárním partnerem je společnost Equiservice. Mezi partnery Golf se řadí společnosti Violeta, Vitoflex, Medihub, Horstrax, Výkaz Vůlec, Vyky Přezletice a značky NAF a Nutrihorse. Partnery Českého skokového poháru jsou také Bohemia Sec, Terrain Service, Sedlářský Libich, Equine Sports Center Olomouc, Mototechna, Aureli Hotels, Grande Furioso, Alaris a Isuzu. Tradičními mediálními partnery jsou Jezdci.cz, Equity TV, Česká televize, Časopis jezdectví a jezdecká inzerce. Oficiálním dodavatelem je společnost Saber. Všem patří velké poděkování za podporu.
radši tam něco pust. Takže dámy a pánové, tady u nás v aréně ještě nachystáno, opravdu déšť ustal, já jsem rád, že jste vydrželi tady v Ochozech a že si společně užijeme i ten závěrečný dekorovací ceremoniál. Co říká o pracoviště, jsme nachystáni, pokud ano, dámy a pánové, do arény se vrátí celá finálová desítka. Aréně nejlépe umístěné dvojice dnešní velké ceny v rámci jubilejního 22. ročníku Českého skokového poháru. Dámy a pánové, sledovali jsme další díl 22. ročníku Českého skokového poháru. Velká cena Ptírova za umělého osvětlení, vždy excelentní svátek v rámci celé pohárové sezóny, kdy se tady velká cena koná. Dnes 31 dvojic v základní části, excelentní desítka a ten závěr, tak to k tomu se ještě dostaneme, protože to opravdu nečekal vůbec, ale vůbec nikdo. Dámy a pánové, desáté místo v dnešní velké ceně vybojovala dvojice reprezentující stáj Dvůr Židovice, Konkava a Ondřej Pospíšil. Ondra se ptal opravdu jako vždycky zády k té dekorovací stěně. Ano, Ondro, zády. Už tam stál asi 250krát, takže i po 250. je první zády. Dámy a pánové, Konkava, Ondřej Pospíšil na místě desátém. Místo deváté vybojovala dvojice reprezentující tělovýchovnou jednotu Bořeň Svinčice. El Corrado GS a Veronika Hušková. A i té přichází pogratulovat Marcela Šnímová, hlavní rozhodčí tohoto mítingu, dlouhého, čtyřdenního, náročného mítingu tady na Ptírově. Místo osmé bere dvojice reprezentující stáj Petr Netušila, La Elegance a Daniel Pospěch. Zmiňoval to před startem velké ceny, že zkušenosti Kvistal teprve sbírá, no ale dneska jich nasbírala poměrně hodně a je to 8. místo konečného účtování pohárové velké ceny. Dostáváme se k místu 7. a tam figuruje dvojice reprezentující stáje Fresta Brno, Demont a Natálie Vlčová. Základní padl bez zaváhání. Šla jako poslední, měla to strašně, strašně blízko. Bohužel ta jedna chyba měla ten dopad, že skončila na konečném 7. místě. Ale jak jsme říkali, ona má finále jisté, protože zvítězila v té první 150 letos a to byla ta Jitravská. Dostáváme se k místu 6. ve výsledkové listině a
tam figuruje ten, který si zase připsal nějaké body a zase je o chloupeček blíž finálové účasti, byť bez pásky na rukávu, to znamená bez vítězství v některé z velkých cen. Dámy a pánové, na místě šestém Holland TN a Jiří Skřivan. Jsme u elitní pětice konečného pořadí týrovské velké ceny. Na místě pátém v barvách Horse Rhythm týmu Britannia a Tereza Svobodová. Jedna chyba v základním parkouru, excelentní, bezchybné finále, ale jak jsem vám říkal, jsem s ní komunikoval, neumím počítat do sedmi. To přijde s věkem. Dámy a pánové, čtvrté místo. Letos tady na Ptírově bere dvojice v barvách stáje Jindra. Kornes Ninja a Jaroslav Jindra. Další pohárové body, další cenné umístění, ale i on už samozřejmě jízdenku do Super Grand Prix má z druhého místa v Olomouci. Tam zvítězil Igor Šulek a z druhého místa postupuje Jaroslav Jindra. No ale jsme u elitní trojky, takže prosím, sesedněte a pojďte blíž ke stupínkům slávy. Třetí místo dnes vybojovala a dvojice, která už také má finále zajištěno. A podívejte se, jako Jura přibíhá ke stupňu vítězů. Čike, Káfan, Katrha, JZ a Martin Šoupal. Martin Šoupal dnes na místě třetím, finále má zajištěno, usmívá se na celé kolo, usmívá se na celý Ptírov. Hoffmann a Žižák, velká cena Ptírova, to je osmé pokračování letošního pohárového ročníku. Květiny, samozřejmě kompletní sbor rozhodčích. Vladimír Bednář, jakožto náš hostitel a pořadatel, a společně s ním samozřejmě i pan Michal Žižák. Ten nemůže chybět, že to Hoffmann Žižák, velká cena Ptírova. Ostatně jak jinak. Druhé místo vybojovala dvojice, která už se možná viděla na tom stupínku nejvyšším a jezdec už si možná maloval to, že má na rukávu tu pásku, která ho posílá do Super Grand Prix. Nakonec tedy druhé místo cenné vody, ale boj o finále pokračuje dál. Na místě druhém Kachas a Přemysl Adam. Teď už se usmívá, když mě ještě míjel, tak se moc neusmíval. Byl takový rozpačitý, bylo to opravdu strašně blízko. On hrozně do finále chce, ale stále těch bodů není dost a vítězství dnes bylo ne rozsah ruky, to bylo za nechtem. Ale bohužel, nakonec místo druhé, opět mezi gratulanty Vladimír Bednář, pan Michal Žižák. Přejí, předávají gratulace, předávají trofeje, ceny pro elitní trio. Tak, dámy a pánové, neříkám to často, ale teď si to neodpustím. Opravdu se přepisují pohárové dějiny, protože celá startovní listina byla tvořena buď juniory, mladými jezdci, nebo jezdci, kteří se tomu věnují profesionálně. Prostě ráno stanou, jezdí, večer ulehnou, ráno stanou, jezdí, večer ulehnou. Mezi nimi byl jeden, který ráno stane, během dne najezdí spousty kilometrů, ošetří jakožto veterinář asi tak 250 koní od Aše až po Tatry. Večer v rámci volného času sedne na koně, možná pojezdí, možná ne, a přijel na Ptírov. Dámy a pánové, zvítězila dvojice Derby a Martin Brát. Obrovská poklona, klobouk dolů, opravdu. To se neděje a nevídá úplně každý den. Martin Brát, dnešním vítězem pohárové velké ceny, vrátil se po 12 letech. Po 12 letech do pohárového kolotoče před několika desítkami hodin absolvoval první velkou cenu v Opavě a teď si jen tak Mírnik Stýrnix přijel na Ptírov pro vítězství. A tím pádem pro pásku na rukávu a tím pádem samozřejmě pro jízdenku do Super Grand Prix. Tak to je opravdu, to je sportovní příběh,
který bude hodně dlouho rezonovat, a to nejen českým, ale evropským éterem. Dámy a pánové, nastupních vítězů, elitní trio letošní ptýrovské velké ceny. Hofmann Žižák, velká cena Ptýrova, zná své vítěze a tam patří Martin Brát, Přemysl Adam a Martin Šoupal. Blahopřejeme. Pojďte ještě na chviličku k sobě pro společný fotopost, protože samozřejmě tyto fotografie budou hodně žádány. Martin Brát na stupínku nejvyšším s dvěma profesionály po boku, které porazil, a nejen je, porazil dalších 32 ve startovní listině. Martin Brát, Přemysl Adam a Martin Šoupal. To je elitní trio toho letošního vydání velké ceny Ptýrova. Tak, samozřejmě i pro vás vybavené lahve sektu od společnosti Bohemia Sekt jsou vaše. Kdo to odnese, si myslím, že je úplně jasné. Ten, který nastupních vítězů ještě v životě nebyl, až dnes. Jak se křtí? Křtí se šampaňským, stejně jako dnes, takže Martin Brát byl pokřtěn šampaňským v rámci Ptýrovské velké ceny. Velká gratulace, velký obdiv. Rychlý přípitek a samozřejmě jdeme do sedel. Pánové, pojďme do sedel. Dámy a pánové, já si dovolím této chviličky využít, abych poděkoval. Abych poděkoval všem, kteří byli právě u Ptýrovského pokračování českého skokového poháru. Samozřejmě Láďa Bednář, jakožto majitel tohoto areálu a celý tým kolem něj, Tereza Kleandr, Zdeněk Kleandr, všichni okolo nich, bylo jich spousta, měli to hodně těžké a připravili skvělou podívanou, skvělý program a opravdu velmi honosný meeting v rámci 22. ročníku českého skokového poháru. Velké poděkování patří partnerům, ať už těm všem pohárovým, a samozřejmě i těm, kteří byli právě u velké ceny, třeba jako společnost Hofmann Žižák. Poděkování patří sboru rozhodčích, všem funkcionářům, kteří jsou a byli u tohoto meetingu, jezdcům, ošetřovatelkám, všem členům ekip, v neposlední řadě divákům, protože ta atmosféra na Ptýrově je vždy excelentní, vydrželi jste i přes ten déšť a za to každopádně klobouk dolů a palec nahoru. Prostě, dámy a pánové, vám všem patří velké poděkování. Díky. Martine, jsme v sedle, nebo jste v sedle vy, já ne, takže ty máš to výsostné právo zavíst všechny ostatní dekorované do prvního čestného kola. Pak si užiješ to solové, to ti slibuju. Definuje tradičně celá finálová desítka a teď je ta chvíle, takže dámy a pánové, kdo sedíte, povstaňte, kdo stojíte, zůstaňte stát, připravte si ruce, nohy, dlaně, hlasivky, cokoliv, protože takové čestné kolo, které dám Martinovi, takové český skokový pohár ještě neviděl. Dámy a pánové, Ptýrovská arena patří vítězné dvojici, derby a Martin Brát! Martin Brát definuje v Ptýrovské aréně. Tak, dámy a pánové, Martin Brát dovršil svůj double za posledních 14 dnů, kdy se oženil a zvítězil v Ptýrovské velké ceně. Velká gratulace. Dámy a pánové, loučím se s vámi, mějte se krásně, jsem rád, že jste vydrželi, opravdu jste skvělí. Díky vám za vaši účast v dnešní pohárové velké ceně. Těším se na viděnou zase za 14 dnů, kdy se
celý kolotoč se jménem Český skokový pohár přesouvá do Litomyšle, následně potom o týden později do Hořovic a za 14 na to do pražské Velké Chuchle. Díky vám ještě jednou a mějte se krásně. A samozřejmě Martin Brát se vrátí do arény, Martin Brát sem ke mně, co nejrychleji.